Když na jaře roku 1968 dopadla na náš barák ocelová koule a on v oblacích prachu vypustil duši, vypadla od někud z jeho útrob deska babiččina parádního stolu, který pocházel ještě z jejího bytu v Krakově. Poznal jsem lesklou stolní desku podle hlubokého šrámu, kterým se mi poznamenal v létě roku 1941.